vyhodit na jistotu. Jo! A už jsem myslel, že jsem to posral. Jo, jsem idiot. Co ti duším, že tam jsi vůbec? Do prčic. Ech jo. To je blbá prohra. To je hodně blbá. Gami, jak jsi celý ten zápas zvládl a pak taková chyba. Ne. Nepískejte ho pořádně. Ukaž. Ach jo. Ty víčo. Čuji se, že ani jeden golman, vole.